Opět Škoda Fabia, teď jich budeme mít tady několik za sebou. Tak to vypadá, že syn a otec, a syn je za volantem, otec mu bude do toho mluvit, jak to má dělat. Dá se to doufám vydržet, že taťka je dobrý rádce. A tak my vám přejeme, abyste dojeli šťastně do cíle. Kluci, mějte se hezky, dojeďte bez problému sem. Pojďme ještě jednou poslat na trať posádku číslo 84. Honza Dostál a Zdeněk Dostál a její Škoda Fabie. Yeah.
cílovou rampu, posádka se startovním číslem 84. To je posádka Jan Dostál a Zdeněk Dostál. No a nevím, jestli se to nedá nazvat smíšenou posádkou taky. Jo, tak další pohár tam není. Smíšené posádky už se nevyhodnocují. Nevyhodnocují. Ne. Tak, 37. místě.